Kovatur Plus. Dobrý den, vážení diváci. Zdravím vás tady z nádherné černohorské pláže a chtěl bych vás pozvat na 23. června na skvělou zábavu zde v Černéhoře. A kdo vás tady bude bavit? Veselá trojka Pavla Kršky. A já jdu se zeptat kluků, jak to vnímají oni, poněvadž vidíte, jak si to tady kluci užívají, jara? Takže jste srdečně zváni se celou trojkou na příští rok a doufám, že tady užijete tolik regulace, jako my teď právě s Jarem. A je tady opravdu krásně. Sluneční počasí, vlny, moře, teplá voda. A to je hlavní, že i Mirek se odhodlal a vstoupil do těch vod, i když se teda zaříkával, že nádherně opálené. To není pravda, oni stáli v kyblu s vápnem tam, takže pro omluvu. Na to, aby mohli tady kameramani nastavit bílou barvu. Takže vážení přátelé, ještě jednou jste srdečně zváni příští rok na pobyt do tohohle krásného místa na tuhle hezkou pláž. Zdravíme vás, veselá trojka. Ahoj. Kovatur Plus.